radím. Sam to nemám rád, když to prostě někdo takhle jede. Jo, buď statečnej, vole, jako já. Jo, ty jsi tady takový srdce. To vím. Ty vole. Liko. Já jsem pocas. Asi, no. A to i když nejezdíš. Úplně jedno. No, jemu se to pěkně sune, ty vole. Ty vole, to je tím rajdem. To je tím, že má tvý gumy, že jo? Nebo tak, ty vole. Sunde ti gumy, vole. Jo, ty jsi tam stejně na píču jako já, výborně. Nejsem, já tady jdu po tom Já kamenu. plnej kotel. Jo, takhle jsem tam byl taky, jo. Ty vole, tak jestli teď se nepřekutáš. Čistá! To bylo dobrý. Já mám teď úplně dilema, jestli to mám si na straně. Zopojil bez ložiska, ty vole, hele. Já Bez ložisek. Jsi papířek. To by jako bylo by to dobrý. Ale hlavně to neuváž. Rozbudí to křupe. Jsou ty, polosy. To je v pohodě. Ty jako mě jezdíš, mě necháš říct CTčky, máš sám máš gelende. Můžeš říct, kup mi akciála. Ne, on dostane toho. Asi, ty vole. Tak to je v pořádku. Láká mě vatero. Nedá mi spát. Nahoru! Kde je pětka? Tady to. Hele, víš jak, jsou pětkou. Nedej si tady dotek hnedka na Víš, jak bych to udělal, řekněme, jak to říkal Stify, pamatuj si to? Ne. Tady úplně nahoře. Dotýček tam máš. Vůbec. Tady Tady měl tady, vole. Ty vole, jsi tam. Na znamenou. Jako ty jsi úplně střecař, ale úplně neskutečný. Hej, dobře, ty vole. Blázen. Tak mám tady nastrašenou. Nastrašenou jako, jo dobrý, máš to stejně jak ty. Vole, catku, vole, Moc spíčenej, dobře, ty že vole. mám pali pravdu. Líko. Teď bude padat. Teď jako to bylo úplně blbá idea, úplně totálně taká zapade. Konec. Tohle co on projede normálně. Ty vole, pojď se. Podívám se. No, to je teda ale na píču. Najíc. Máš ty kolo opačně nahoru? Jo, pozdě, točí sám sobě škodí. Jako ty pitbully jako v něm, koukal jsi třeba v Británii? No, koukal jsem právě všude možně a když se nešel to třeba na Nepokoušejte to, Stendo. Ty vole. to znamená, že to má I jako ten kravel. Co je za mnou? Díra Za tebou je, máš tam tak 5 čísel hezky tu cihlu. A takovou Tak jsem úplně v píči, viď? Taky si to tak dá říct. A černá to je na branku. Vlastně on to věděl takhle. Máme ty dneska dvíž na hranice. Dobrý. Čistá ruka. Čička, pěkně. Ale četl ten volant, co tam máš uprostřed, co ti točí furt dokola. Jo, počkej. Přemýšlí. Doprava, co začne? Nahoru, teďka dopředu. Já bych to A teda pětka je tady dolů, jo. Ale to není právě jako ten kravel. Zkušení. Bylo pěkný. Chování. Zachovej ty. Dobře. To čím dál dřív? Ne. Já mám klidně uhnu. Tak jo, tak je
Kristovi a po Pandovi, vole. No tak ne. No tak, já sražená. Jo? Já potom beru za tebou. Prostě letí pivko. Nic, tak já si tady postavím. Ty vole, já jsem byl blbě. Ale jestli to přijde kurovat, je dobrý. To jsem zajel blbě, vole. Asi viď. Já jsem to počítal, má 100 květů. Na druhou lavinu. I ono mu to nejde, hlavně rádci. Jako jenom jemně si přidat splej. Ty úplně skvělý. Dobře. Co si děláš? Tak to není fér, to by se nemělo počítat. Franko, jo? Už ruka. Že bude fungovat normálně samotvorno. Když přijel prostě pomaličku, to bylo otevřený. A to kolo ti hrabalo. A teďka přidal. To můžu udělat takovouhle upravičku. Zabržený o ten kámen, tak normálně na ten kámen vystoupalo. Správně bys asi neměl. Tak já vám vrátím. Neřeš to. Já to zase tak Je to za 200. Jako brát dvojka, ne? Si tak prosím. Ne, já bych se... Tam jedu potom. Tady dolů. Jsem přemýšlel, že si koupím letadlo. Tak jsem měl jednou v košíku. Dvakrát jsem s ním příště. 90% asi jo, jako očas nejde, tam jde spíš nějaký rodinný věci, ale jako teďka říkám jako, že jo. Jeden souk, jo. Co to ní netrefil? Já jsem se tam převrátil. Pížo a ten a Discovery kde? Discovery je v dílně. Ty vole, tak když každý den přijdu vole v půl 7 z práce. Tak máš ještě 4 hodiny než půjdeš spát, ne? No právě, tak. Je zajímavý, že on otáčí volantem a ten frajer tam sedí, to byla netočí nic. Máš tvrdý svaly, když je víc, jaký má svaly. Ale teď dělal představit, když jsem užal normálně jakoby skaleří výček té ručky. Když jsem točil volat, tak ale bych si ale dělal takhle. Jo, ne? Jestli nejvíc Jo, ty má tu ručku. ty To skvělý, ale. Až kumnu si tu ručku. Točil hlavou, už kubal ručku. Takhle jsem šel já a si to prdne doleva. Víc mu dej, prostě, no má mu nalož. Ale ono to klouže, No, kloužu. rovně a nalož si teď, jo. Ty vole. Ty vole. Já se tam nedostanu normálně. Ty jsi furt nezačal, víš to? Baterka v prdeli, no. Wow, začátek. Ne, dej mu víc, ty vole, musím houpnout. Ty vole, takhle přesně. Jak to skončil radím, ty vole. Ty vole, to není možný. Tak jako komu to třeba? No jasný. Ty vole, jsem ani nečekal. A kurva. Ještě ne. Akorát se bojím vole tady toho, vole, co vládne.
Tam taková vložka. No, pro diváky. Jo, abyste vysvětku nervovaný. A znova. Mám lehký zadek, to mi přijde, ale nevím. Máš baterku. Ať to táhne na provázku. No, měl jsi si věc až nahoru. Vole. Dotek, jo. A teď ty vole, to jsem tady zapítaný. No, tam jsou strašně velký vlivný kola. A ono to... RC4VD. RC4VD. Ta rozvodovka. No. Já myslel, že to je ta, co je to, ne? Ta, co je v té F-ku. Asi jo, ale asi ji nikdo nemá tak je to jako já. Protože než začal spůr, že jo, všechno, a teď začala ta rozvodovka. No právě, a potom, tyvo, tam si prostě dá plný kotel. Kdybych si najel a vycouval si nahoru, víš. Jakoby... Takhle si jet a tam si Ne, já teď vycouvat. jsem šel tady to vol, abych se převrátil. Sorry. Ale neplatí motor. To bych sem ani nemusel. To je pravda. A to už je tam jiný ten. To děláte si to dělá. Teďka si to prostě věď, co nejvíc nahoru. A pak si najdeš ten flap takhle, aby se to dělal úplně. A nebo ty plný rejt a si to vyhodí. to tam namotá. Jo, hele, to půjde, když to narveš tak, to pro zadní kolo se ti tady pak... Jak starý mohl dostat jenom 12 bodů, ty dobrý. Ještě. Toč to hned okolo toho dřeva. Tady nahoru. To aspoň narovnej ty rovně, ne? Ty tyčky to vypadá, že tam je pokusený. Už mě nese. My si fakt Už mě nese. dáme Jestli blbě vidíš, tak se na to nedívej. Tam to totiž taky nebyl dotek, ale to byl normální stín. Tak si vole mistr těch, vole. Mistr, vole, provokací. No, tak to si může nechat pro sebe. On vždycky říká, jako, že je mu to jedno a pak vlastně takhle mlete. Dělají nějaký menší ty pitbully, nebo jenom pitbully? Dělají 1,55. Jak to je? Teďka na blíko, seš tam. Blíko, dobře vidím. No. Tak ještě další couvání. Šicování. Stražená branka. A tady na tom terénu je první doby na vás. Jsem ti teďko, ty vole, usnadnil práci. Asi budu muset couvnout, člověče. To je zajímavá branka, tohleto. Když vidím tady to auto, tak jsem trošku jako na pochybách, když jsem stejně kopy jak já. To brzo. Tak co, protože může být to zároveň. Na kolik tě vyšla? No, to se ani neptej. Já jsem slevu pěkně. Já nevím, jestli to může veřejně říkat. Asi ne. Tak já ji sejmu, takže už ji normálně můžu projet zase.